Jsem generál Aleš Opata a mám pro vás velice důležité sdělení. Vždycky jsme bojovali s tím, co armáda měla k dispozici a nikdy jsme si nestěžovali. Dneska se dostáváme do situace, kdy už to takhle dál nejde. Akutně potřebujeme nové bojové vozidlo pěchoty. Ta ruská technika BVP-2 je dneska morálně zastaralá, teď se musíme zbavit. Sestavili jsme tým armádních odborníků. To důležité sdělení je, že víme, co chceme. 5 let jsem vedl 7. brigádě. Nová BVP, nová bojová vozidla pěchoty pro naše vojáky jsou nutností. A jestliže chceme naši nejsilnější jednotku v armádě, kterou máme, a to je 7. brigáda, někam posunout a dostat na úroveň potřebnou v NATO, tak ji musíme přezbrojit. Naši lidé seděli a trpělivě plánovali 3 roky. Součástí úsilí byli i zástupci vědy, výzkumu a inovace. Došli jsme ke shodě, která zohledňuje všechna pro i proti. Dneska jsme se dostali do stavu, kdy je potřeba to vozidlo koupit. Chceme vám sdělit tuto informaci, chceme, abyste ji sdíleli se všemi a abyste nás podpořili. Alfa 11, Alfa 10 do palebného postavení.